Kladské pomezí zabírá území od Broumovského výběžku až po Jaroměř. Kdybychom chtěli tento kout země charakterizovat jedním slovem, pak to bude různorodost. Ode všeho kousek. Největší přírodní unikát tvoří skalní města v Adršpašsko-Teplických skalách a v Broumovských stěnách. K nim se přimyká bájný, osamocený ostav. Adršpašsko-Teplické skály jsou největší českou národní přírodní rezervací, rozprostírající se na ploše 18 km čtverečních. Nikde v Evropě nenajdete takovou koncentraci bizarních skalních útvarů, věží, soutězek i jezírek a vodopádů. Nejznámějšími skalami jsou Džbán, Homole cukru nebo Sloní náměstí. Jejich jména jim dali místní horolezci. Milovníci historie ocení zámek v Novém Městě nad Metují, který je proslaven svou překrásnou terasovitou zahradou. Česká skalice zaujme textilním muzeem s několik set let starými tkalcovskými stavy. V Broumově stojí benediktínský klášter s cennou knihovnou. Mezi skvosty patří i Jurkovičův dřevěný mlýn Peklo u Nového Města nad Metují. V Ratibořicích se odehrávaly osudy baronky Panklové, hlavní hrdinky knihy Boženy Němcové Babička. Literární postavy obrazně potkáte při vycházce babiččiným údolím. Významným střediskem je Náchod. Město upoutá svým barokním zámkem a hlavně těmito dvěma hlídači. Válečnou minulost připomíná unikátní opevnění z 18. století v Josefově. Jeho podzemní chodby dosahují neuvěřitelné délky 45 kilometrů. Hronov je rodiště spisovatele Alojze Jiráska. Pravidelně se zde koná festival amatérských divadel Jiráskův Hronov. Pokud se chcete od srdce zasmát, určitě byste neměli chybět na festivalu filmové komedie Novoměstský hrnec smíchu. Tak jako v Orlických horách, i tady narazíte na hustou síť příhraničních opevnění. Tvrz Dobrošov je unikátní především silou stěn, která místy dosahuje až 3,5 metru. Kdo obdivuje noční oblohu, měl by navštívit hvězdárnu ve městě bratří Čapků, Úpici. Největší vodní plochou v Královéhradeckém kraji je nádrž Rozkoš. Více než 1000 hektarů vodní plochy a travnaté pláže představují ideální prostředí jak pro koupání, tak vodní sporty. Populární je zde jízda pod plachtami, ale i rybaře. Teď už je jen na vás, kdy se uvidíme.